jsem to zvládl. Děkuju Alešovi za tuto krásnou výzvu, kterou jsem rád přijmu. A rád bych ji posunul dál, aby to nezůstalo na mě jenom. A rád bych vyzval Filipa Bártka z Rádia Zlín, dále Kamilu Buráňovou a Bronislava Horáka. Ještě bych teda rád využil této příležitosti. Jak asi víte, tak v rámci Slováckého léta provádíme takovou benefiční sbírku, kdy vlastně sbíráme od lidí plyšáky a ty následně prodáváme za symbolický poplatek. A část výtěžku vlastně věnujeme, nebo polovinu výtěžku věnujeme právě diakonii hradišťské. A já bych rád poděkoval zaměstnancům diakonie, kteří nám vlastně pomáhali tento rok s prodejem a v rámci svého volného času prostě věnovali své síly i do získávání finančních prostředků přímo vlastně pro tady denní stacionář. A rád bych za to pozval na večeři a tyto plyšáky jim předal jako takové symbolické pozvání.